A dívejte se tak, jo, budete všichni najednou, takže začínám jenom a jedu něco takového, jo, do pohodu. A prosím, úplně na pohodu, není to do rychlosti, je to na rozvíčení. Pohodu máš, pokaž, jaký si bude, ptáku máš, lehu. Se skočit tam, ne. Najeden dotek jenom. Já vám tam odstartuju to. 9, 10, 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
Tak pro mě každá taková zkušenost je dobrá, protože i v budoucnu bych chtěl zůstat u hokeje a já bych si chtěl určitě projít těma mládežnickýma, takže já si myslím, že hokej, fotbal má hodně společného, takže já si to užívám, ty tréninky, nebyl to první trénink, já jsem už hokej s těma mladýma zažil, říkám, je to podobné, takže já jsem v tom neviděl žádný problém. Oh.